Petrova. Nový týden, pondělí, po třetí hodině odpolední práce. Finito, done. A napsala jsem si trénink, jedu ho pokořit, jedu teda za Mikeym, stavím se na cestě v PO Boxu vybrat, jestli tam máme nějakou poštu, ještě projít lagunu, stáhla jsem si podcasty do telefonu, takže kdo nestahuje podcast, Monika Jíchová, kdo neposlouchá, tak okamžitě teď naladit, stáhnout, poslouchat při běhu, při venčení psa, při mytí nádobí, prostě poslouchat, okamžitě teď nalaď iTunes nebo YouTube. Ta zpětná vazba je hrozně důležitá a určitě je to nějaká motivace do dalších témat. Jdeme na to, jedeme do gymu a jdeme si dát do těla. Jdeme vybrat schránku. A, máme tady. Hi, how are you? Hello. Say hi. Have a good day. Tady je baby care, tady hlídají děti, účet na placení elektriky a nějaký ještě dopisy. Jsem slumet rádio, já vždycky, když jedu na trénink, tak to dám na plný koule, protože mě to nabije, nabudí a pak za to pořádně vezmu. Tady máme poštovní schránky. A kdo dá like, bude sdílet tohle video a napíše mi do zprávy adresu, tak mu pošlu anglický pohled. Pozdrav z Karibiku. A teď jedeme trénovat. Vám chci ukázat, Mikey každý den píše takový motivační myšlenky svoje tady pro klienty. A dneska tady má Make each workout count. Enjoy the journey. To znamená, že každý ten váš trénink byste měli odjet poctivě a měli byste si ho užít, měli byste si užívat ten proces, vás to mentálně posiluje a pak takovej ten druhý efekt, kvůli kterému to občas děláme a je to hlavní důvod, proč cvičíme, tak se vám to tělo formuje. Pauze před další sérií. Nosím si takhle papírek, nebo si to někdy píšu i do telefonu, ale jelikož v telefonu mám většinou zapnutou hudbu a nechci se v něm hrabat, tak si nosím takhle na papíru napsáno, co ten den chci cvičit. Jsou tam cviky, série, počet opakování a prostě pak se mi nemůže stát to, že přijdu do gymu a bloumám tady jak hudná koza. Přesně vím, jedu, na nic nečekám,
Odjedu si to a za 40 za 50 minut tady nemusím být. Opravdu nepotřebujete na posilovnu 2 hodiny. Stačí, když máte v hlavě nebo na papíře připravíno, co chcete dělat, co si chcete zacvičit, jakou část těla. Stačí většinou 5-6 cviků, 3-4 série, 8, 10, 12 opakování a jste hotový, žádná věda, prostě v ničem není žádná věda, jenom my si to všechno děláme strašně složitý. Tak to jsem vám chtěla jenom říct, že to je takový dobrý nápad. Opravdu chcete, tak ani trenéra nepotřebujete, protože vy sami jste sobě motivací a když víte, co dělat, máte to napsaný, tak si pustíte do uší dobrou hudbu, je to super forma meditace a prostě 40-50 minut, 4x, 5x v týdnu si věnujte a uvidíte, že se budete cítit líp. Tak já si jdu odjet ty poslední série. Čau! Tak mám to za sebou 40 minut, necelých 400 kalorií a teď jdu chvíli na vzduch, kdy jdu si obejít lagunu, sandy ground, nějaký 4 km, procházky, douší nějaký dobrý podcast a natočím vám trošku dole village, nebo v česky vesnici, jak to tam vypadá, nějaký lodě, zahrádky, domečky, abyste zase viděli něco víc z Anquilly. Takže vás beru na procházku s sebou. Tak tady už přicházíme do vesnice v Sandy Ground. Autíčko se zmrzlenou mě zase pronásleduje, protože to je pořád to samý. Vždycky popojede, já ho předeběhnu, pak zase se rozjede, dožene mě. Tak vám tady ukážu nějaký baráčky. Tady ten je třeba od hurikánu Irma zničený a nic se s ním neděje, takže to je tady takhle v takovém rozkladu. Tahle loď, tam má jenom pěkný ten nápis už One Love, ale to je všechno a jdeme dál. Tady rostou malí kokosáci. Tvá palma je tady taky od hurikánu a už se koukám nespamatovala, takže tady takhle stojí a bude asi ještě dost dlouho stát, jestli letos žádnej nebude. První takovej domorodej baráček. Jím to tady kvete. Slyšíte ty slípky všude? Tady mají udělaný okraje z mušlí. Vám to chci ukázat. Co nalovali. Co hezky ty mušle v těch předzahrádkách. Se mi líbí. Ty tady normálně na Anquilla vylovíte. Tady to je papája strom. Tady mají krásný schodiště s plnou kytkama. To se mi líbí, to chodím obdivovat tady, jak jim ty kytky takhle ve vedru tady na terasách rostou, protože mě venku moc nejdou. Tady v tom modrém se dají, tady je takový místní obchůdek a dají se tam taky koupit suvenýry. Tady si hrajou nějaký dětičky. Hello! Tady se dají počít auta, když jste na ostrově, na návštěvě. Hello! Yeah! Say hi, YouTube! Hi, YouTube! Hi! What's your name? Zara. My name is Karenik. I have a YouTube channel. Really? Nice! Is that your allergy? What's your name? My name is Makaya and I'm almost getting a YouTube channel, but my cousin have a YouTube channel. That's nice. What's I have name? To find you guys then. What's your name? Monika. Monika. No, nice to meet you. What's your name? Monika Jichova. Now
number to come at you, okay? She has to have the number. So okay, guys, nice to meet you. Bye. A tady ten baráček je můj oblíbený, mi se prostě hrozně líbí. Je po hurikánu opravený. Je, tamhle vidíte, ještě vzadu vidíte, tamhle rostou papáje na tom stromě. Vidíte je tam? Tady, to jsou papáje, nedozrálí. No tady vám chci ukázat tenhle ten baráček, mi se prostě hrozně líbí. Nevím, takovej... Hezkej. Takový čistý, upravený. Oni ty místní lidi tady moc ty baráčky nemají upravený, takže... To je po hurikánu pořád ještě takhle rozbitý, 2 roky. To byla irská hospoda, tam opravdu tam připomínala Dublin a Irsko, měli tam irský pivo, dělali tam fish and chips a takový ty typický irský jídla. Měla to taková běložka, ale starší, já nevím, třeba 50-60, ale už to tady leží takhle docela dlouho ladem. No, tady mají kostelík. To není ten, tam, kde jsme byli s Mikem. Tady má každá vesnička svůj kostelík, takže to je zase jiný. No a jdeme dál. Ale bliká mi baterka, tak nevím, jak dlouho ještě budu natáčet. Taková galerie, kde kupujete designové věci. Mně se tam líbí tady ty plameňáci. Taky už jsem tady okukovala. Mají tam korály, lodě a prostě takový designové dekorace do bytu. No a tady to vzadu, to je rozestavěný hotel, novej. Tady je teda rozestavěný už od té doby, jsem přišel, v roce 2006. Ale musím říct, že teď poslední rok s ním docela pohli. Udělali okna, už to začistili, tak si myslím, že třeba jakoby za rok na tu další sezónu by to eventuálně mohlo být. Pohozený. Ta první teda vypadá, že už asi jako nejezdí, ale ty zadní vypadají dobře, tak já vím. Tady jen takhle na vejminku, nebo co s nima. Tak tady Sandy Ground jsou takhle uskladněný kontejnery. Je tady vlastně přístav a když vám dorazí něco těžkého na ostrov, tak se to tady vyzvedává, ale až tak po 2 dnech se to dorazí na ostrov, protože předchází tomu docela šílený papírování. A vlastně tady to celý Sandy Ground, když byl hurikán Irma, tak bylo docela dost poškozený, bylo pod vodou ty kontejnery. Ten hurikán byl tak silný, že některé ty kontejnery byly normálně povalený, poházený přes sebe. Takže si dovedete představit, jakou to asi mělo sílu, když ty kontejnery jsou fakt jako nehorázně těžký. Je tady vyběhnu poslední takový kopeček, zpátky nahoru k majitímu gymu a sednu do auta a pojedu domů. Vám chci ukázat, jak nám krásně kvetou purple frangipány. To je barvička. Jsem pořídila Cory umělou kámošku. Tady pod Ibiškem. Dálky vypadá jak pravá. Želví království tady za chvilku bude. A nová nenáročná květina. Tady mám další sukulent. To je ten, jak jsem vám ukazovala, že jsem si ho v zahraničí kupovala. Tak tady už je dneska zasazený do novýho květináče. Tady jsem donutila jednoho ze zaměstnanců ostříhat na zahradě suchý, to jsou bambusy. Tak jsem zatím zapíchla do vázy, ale možná z nich vymyslím nějakou dekoraci.
Tahle kytka je fakt taky namnožená, jenom tak jakoby z ulice, z zahrady, a rozrostla se, takže se jí tady evidentně daří. Tyhle ty dvě byly pidimidi. Já mám taky fotku na Instagramu, jak byly malinký. Podívejte se, jak rostou, ty prostě úplně rostou fakt jako před očima, úplně neuvěřitelně. Tady mám další novej kaktus. Ten je fakt krásný. S tím červeným zakončením, ten tady dělá hodně, ten se mi líbí. A ještě vám ukážu jednu květinku, co jsem pořídila. To je bazalka zasazená ze zahrádky. Tak to tady mám po ruce. Na vaření. Tady máme novou pnoucí kytku, tak uvidíme, jak se jí bude dařit, protože na ní přímo tamhle fouká klimatizace. Tak doufám, že nezgybne. No a tady mám taky nějaký ty bambusy. To jsou nějaký, který už jsem přestříkala černou a zelenou barvou, a tak jsem to jakoby namíchala. Ale říkám, jako nevím, nejsem s tím úplně spokojená, musím ještě vymyslet, jak to nadekoruju, ale jsou to bambusy z naší zahrady, takže to jsem ráda, že i suchý bambusy využíváme. A takhle koukám na palmičky a vždycky, když mi tam dozrajou nějaký ty kokosy, tak Carlos mi je ostříhá. Už zase dva se tam objevily, tak za pár dní budou. Večeři, takže cizrna, posypala jsem jí trochu parmazánem, tady mám nakrájený salát a vzadu hovězí s paprikou, s cibulí, plný talíř po tréninku, na tom mám trošku chili sosu, dávám to i místo soli, protože po tréninku svaly potřebují všechno doplnit. Takže tohle je moje dnešní večeře. Zítra mají jídlo opečený patáty, salát, tuňák a trošku chili omáčky. To bude mít zítra k obědu. A banána jako dezert. No, teď už máme pondělní večerní pohodu, tak tady zaleju obou čaj. Good morning! Je úterý 20. srpna a je 7 hodin ráno, já jsem si dala 20 minut jogy. Dneska se mi teda moc nechtělo, jo, protože cítím zadní strany nohou po včerejším tréninku a jsem taková příjemně rozlámaná, ale jsem ráda, že jsem šla, protože dneska ráno mě tam neotravovaly žádný mušky, žádný komáři a fakt jsem si to užila. A teď si tady připravuju snídani a dneska nemám vajíčka, dneska mám ovesné vločky, tak vám to chci ukázat. Tak a tady už mám já moji ranní kaši. Je to 50 gramů spařených vloček, je tam čokoládová odměrka proteinu, mám tam kousku kustovnice čínský a pak tam mám kardamon, to je takový koření. Ještě si tam dám možná trošku perníkového koření, co mám ještě zbytek z Čech, protože perníkový koření tady na Anquila neseženete, jo? Takže to je něco, co si fakt z Čech vozím. No a tady už mám moji organickou jávu a předtím už jsem vypila vodu, tohle už je druhá sklenice
vody od té doby, co jsem vstala, takže vodu prostě ráno jako první na pročištění trubek, to musí být, a mám odstátou vodu, pokojovou teplotu, dneska ji mám teda čistou, ani tam nemám citron. Tak to je moje úterní snídaně. Před odjezdem do města, vám tady ukážu, jsem nakrájela jedno kuřecí prso, brokolice, mrkev, zasypala tady tím sezónním tropickým kořením, složení sůl, česnek, cibule, trošku papriky. No a nechám to tady takhle zase 5-6 hodin a zítra to bude mít Mikey k obědu připravený, zakrabičkovaný. Já si až přijedu z města udělám asi těstoviny z červený čečky. No tady jsem odkrájela z toho prsa trošku tlustýho, on to nemá rád a prostě má to pak i méně kalorický. Takže kdo hlídá linii, tak ten tuk ořezat. Takže ořezáno, omyto, nakrájeno na plátky, vypadá to jak taková větší čína. A takhle přímo společně se zeleninou v hrnci a nemusím si toho vůbec všímat. A je odbyto. A já jsem dorazila do Voli a jdu platit elektriku. Tamhle do toho baráčku. Tady do toho baráčku přes cestu. Englek. Tak tam teď jdu. Tady v té bývalý bance, v téhle budově, kde bývala pobočka banky, tak teď máme immigration, takže tam řeším razítka v pase. No a tamhle vzadu vidíte vlastně z druhé strany, už jsem vám to ukazovala v předešlých vlozích, ale tohle je z druhé strany zase ta věznice, tady ten zelený plot. Good morning. May I land your pen, please? Yes, please. Okay. Okay. Thank you. Thank you. You too. Tak, zaplaceno. Jinak na Anglii je typický, že se platí šekama. Čili si nosím takovouhle knížku a prostě vypíšete jméno, komu platíte, kolik, jak částkou, tak slovy, podepíšete, datum. Ty šeky už jsou většinou od banky přetištěny. To je úplně běžná platba, platí se tím faktury, platí se tím na úřadech, platí se s tím klidně i v restauracích, v obchodech, když jdete nakupovat potraviny. Je to úplně běžný, takže tady můžete platit jak hotovostí, tak šekama. V cestě domů jsem si všimla, že tady rybáři prodávají dneska ulovený čerstvý ryby a porcu, tak vám to jdu ukázat. Which type of fish do you have? Mahi-mahi. Mahi-mahi? Napo, white bag. Okay. I think I will take mahi-mahi.
only for me and my boyfriend. So some small fish. This one, like this one. This one. Yeah, for example. This one good? Yeah, can be. Okay. Okay. You want a good video? Yeah, I want a good video. Oh, these are its numbers? Yeah. Okay. Nice. Did you catch them today? Yesterday. Okay. Yesterday. Wow. I didn't know that you are here. Yeah. I don't fish yesterday. I said today. I go to the market selling me fresh. Everything fresh. Perfect. Sounds good. So how much will be? 20? Okay. Yeah. I'm coming to get the money. Tak 20 doláčů za tuhle rybu. Thank you. Myslím si, že to budeme mít s Mikem tak na 3 jídla. Nakoupeno, jako jsou na 3 jídla, těch stejků je tam z toho 10, plus mi dal tu hlavu, s kterou si Mikey určitě udělá polívku. No a tady já už ten vlog ukončím, protože by byl děsně dlouhej, tak doufám, že se vám moje tvorba líbí. Lajkujte, sdílejte, mějte se krásně a tady v poslední fotce uvidíte i výtvor, co jsem teda nakonec měla k obědu.